Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u nedělních zpráv tady u nás na Barandově. No, nedělní zprávy o politice, to je těžká disciplína, protože v neděli se obvykle neděje v politice vůbec nic. Tuto neděli to bylo úplně to samé a navíc bylo krásné počasí. Doufám, že jste si to užili. Proto nedělní zprávy, těch pár minut tady na Barandově, většinou věnuji událostem, které vznikly nebo se staly minulém týdnu, anebo událostem, o kterých lze předpokládat, že se stanou v týdnu příštím. A teď ta událost, no, příštím týdnu se nestane událost, budeme bojovat s cenami energií, lidé budou nervózní, politici a různí experti v průběhu týdne prostřednictvím médiím lidem budou vysvětlovat, jestli se mají bát, nemají bát, jestli mají ceny fixovat nebo nefixovat, co je to spotová cena, kam se spotová cena, to znamená denní ceny energií posouvají, jestli plyn zlevňuje nebo zdražuje. To je sice všechno hezký, ale situaci s energiemi to nijak zvlášť nemění. Energie jsou pro lidi velmi drahé a nervozita domácností stoupá. Ona pravděpodobně stoupat i bude a zdá se, že ceny energií a s tím související ceny vlastně Zboží běžné spotřeby, ať jsou to potraviny, ať je to teplo, ať jsou to nájmy a tak dále, budou hýbat náladami veřejnosti a samozřejmě i logicky, i politickými preferencemi. Z toho politici logicky mají velmi velký strach. Takže ti, kteří s tím neumí pohnout, říkají, že umí s tím pohnout, kdyby byli u vlády. Ti, kteří u vlády jsou, říkají, že s tím neumí pohnout, protože. S tím nemůžou pohnout, protože ty předchozí vlády udělaly nějaký chyby, a nebo tvrdí, že s tím hýbou a ono se nic neděje. Já jsem se na to chtěl podívat dnes trochu z jiného pohledu. Přesně před rokem začala kauza Bohemia Energy. Já jsem teď zvažoval, co mám vlastně říci. Jestli začal pát Bohemia Energy, nebo co se vlastně stalo. Bohemia Energy neskrachovala. Bohemia Energy je funkční firma, Neskončila v konkurzu, neskončila v insolvenci, se svými věřiteli se vypořádala, ale přesně před rokem ohlásili konec činnosti. Takdy to byl šok, pamatujete si na to? Bylo to těsně před volbami a byl to opravdu šok. Ano. Bohemia Energy jsou podvodníci, zneužili důvěry lidí, peníze vytunelovali. padali trestní oznámení od Andreje Babiše a tehdejšího ministra průmyslu a obchodu Karla Havlíčka. Padaly pochybnosti o tom, jestli stát neza, nezanedbal svoji kontrolní činnost, jestli energetický regulační úřad náhodou nezaspal, či případně to nebylo skorumpováno. A rok se s rokem sešel. A vidíme, že ta situace byla úplně jiná. Jiří Písařík, majitel Bohemia Energy, nebo většinový majitel Bohemia Energy, nikoho nepodvedl. Svoje závazky vyrovnal. Trestní oznámení a podobná věci byla, byla dávno odložena. A Jiří Písařík, ono se ukázalo, že měl pravdu. On říkal, čeká nás nepředvídatelný skok. Cen energií. Stávající business model, který počítal s tím, že dokážeme nakupovat energii levněji, než dokážeme prodat zákazníkům, skončil. My odhadujeme to, že příštím roce, v roce 2022, ceny energií poletí do závratné výše a my nebudeme schopni dodávat energie zákazníkům v cenách, které očekávají nebo mají nasmlouván. Je nám líto, ale musíme činnost ukončit včas. Věříme správnosti našeho úsudku, aby jsme našim dodavatelům a také klientům nezůstali dlužní. A jak řekl, tak udělal. Svoje závazky vyrovnal a ten rok mu dal za pravdu. Protože ceny energií letěly do závratných výšek. A ti náhradní dodavatele, kteří převzali zákazníky po Bohemia energii, si účtují násobně vyšší ceny. A obávám se, že všechna ta přesvědčení předvolební, která byla těsně, přesně před rokem, že Jiří Písařík to zvrtal, Bohemia Energy je kdo ví jaká firma a už to bude dobrý. Tyhle ty očekávání byly lichý a já tady musím konstatovat, že se ukazuje, že Jiří Písařík měl bohužel pravdu. A teď jedna příkrá poznámka. Já tady dlouhodobě říkám, že odmítání manželství pro geje a lesbičky, pro homosexuály je nesmysl. Že ti lidé si svoji sexuální orientaci nevybrali, že to je věc přírody a vůbec netuším, proč by se to vlastně mělo řešit. A celá řada práv, která souvisí s manželstvím, by měla být přiznána i jim. Debaty o tom, jestli homosexuálové jsou vlastně rovnocení těm ostatním lidem, jestli mají mít právo uzavřít manželství, případně adoptovat děti, považuji za nesprávné, protože moje odpověď je ano. Mají mít to právo. A všechny debaty, které to zpochybňují, jsem vždycky považoval za mírně řečeno zavádějící. Ano se ukazuje, že to je pravda, jo? protože... V Bratislavě minulém týdnu se stala šilná tragédie. Nějaký v podstatě mladík, přízněvec různých konspiračních teorií, a, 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 a který nenáviděl geje a lesbičky, šel, půjčil si zbraň od svého příbuzného nebo kamaráda, pistoli, šel před podnik, kde se podle jeho přesvědčení scházeli gejové a lesbičky nějaký gej podnik, nějaký bar nebo něco podobného. Tam si počkal, zastřel dva mladé muže a těžce postřel jednu ženu. Při útěku z místa činu se zastřelil sám. Samozřejmě, že pokud by se sexuální orientace lidí prostě neřešila nebo veřejnost s tím byla vyrovnána, tak by těžko mohlo docházet k vraždám z důvodu sexuální orientace. Stejně jako je naprosto nepřijatelné, aby docházelo k vraždám čistě pouze z důvodu třeba barvy pleti. To je prostě čistý rasismus. A proč o tom mluvím? Že jeden z kandidátů na prezidenta si tak nějak naběhl. Já se skutečně domnívám, že Pavel Fischer při svým odmítání manželství pro všechny tak trochu při tom ultrakonzervativním názoru na tohle, tak trochu legitimizuje debatu o gejích a lesbičkách a rovnoprávnosti homosexuálů, což mě osobně vadí, protože důsledkem Takových debat může být třeba ten šílený čin, který se stal v Bratislavě. Proto doufám, že Pavel Fischer si ten svůj názor ještě rozmyslí.